Opět startovní listina. Byla včera večer po prvních kolech rozlosována. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz. Část úvodní zahrovací dvojicí je Fabricio Sigismondi a Carino, dvojice reprezentující Dresáž Academy. Thank you.
Úvodní dvojici je finálového dílu malé rundy. Byla dvojice Kalino a Fabricio Segismondi, dvojice reprezentující Dresage Academy. Fabricia jsme viděli sedle 13-letého hanoverského Walacha po Cichoris, matka po hřebci More & More, majitelkou koně je Aneta Keldlová. Představíme si ještě posuzující pětici rozhodčích písmenu C pro tuto budovu. Hlavní Šmolík, písmenu E Kateřina Havlíčková, písmenu H Radana Marešová, písmenu M Iva Šicová a písmenu B doktorka Hana Žižková. Pětice rozhodčích, kteří posuzují tuto volnou sestavu na hudbu pro kategorii jezdců v rámci malé rundy. Druhou startující dvojicí, kterou přivítáme v rámci druhého kola dvoukolového finále Českého poháru v Blizuře, bude Čikita a Petra Charvátová, zastáje Petra Charvátová. Petru uvidíme v sedle 9-leté klesny českého teplokrevníka po otci Čikosboj, matka po Akros. Mají takovou samotná jeskyně Petra Charvátová. Druhá dvojice startovní jeskyně, volné sestavy na hudbu v rámci malé rundy Čikita a Petra Charvátová.
Smůlu nám dokončila druhá dvojice startovní sedmičné listiny druhého kola finálového dílu Českého poháru dresuře malé rundy Čikita a Petra Charvátová. Výsledek úvodní dvojice. Dvojice zahajovací Fabricio Sigismondi a Carino 66,835%. To je výsledek úvodní zahajovací dvojice. Pořadí třetí dvojici, kterou přivítáme v rámci druhého kola. Finále Českého poháru v dresuře, kategorie malé rundy, bude dvojice reprezentující jezdecí klub Ronex, Diego a Michala Hábásková. Míša se nám bude prezentovat v sedle 9letého holandského volacha plemeneka VPN po otci Unaru Diego, matka po Lancet, majitelkou inženýrka Renata Hábásková. Třetí dvojicí finále je Diego a Michala Hábásková.
Opět krásný frenetický potles, tentokrát Brnovici El Diego a Michala Vásková, reprezentující jezdecký klub Ronet, třetí dvojice startovní listiny finálového druhého kola českého poháru, kde zuře pro rok 2022 kategorie malé rundy. Podíváme se na výsledek dvojice předcházející, tak Chiquita s Petrou Charvátovou dokončili volnou sestavu na hudbu za 66,225%. Ano, Míšo, takhle za 6 minut, tam také budeš krásně na nás koukat. Každopádně na výsledek si budeme muset ještě počkat, protože je mnohdy ještě nevyřčen, protože rozhodčí stále ještě doplňují umělecké hodnocení, které je pochopitelně krásně bonusově ohodnoceno 4-kolým koeficientem, takže i tam lze nahnat to podstatné důležité. No a v neposlední řadě i známka závěrečná poslední za hudbu a její interpretaci je pochopitelně tou podstatnou a nedílnou součástí celého hodnocení volných sestav. Podíváme se na čtvrtou dvojici startovní listiny, tou je dvojice reprezentující stáj Time Out, Leontýna a Markéta Vášová. Markétu vidíme sedle 14-leté klesny českého topokrevníka po otci Lepatron, matka po otci Flíheš Míník. Zapsanou majitelkou klesny paní Miroslava Mráčková. Dvojice reprezentující stáj Time Out, Leontýna a Markéta Vášová. Čtvrtá startující dvojice sedmičleného startovního pole finálového dílu českého poháru, kde zuře pro rok 2022 kategorie malé rundy. No stále připomínáme, Bčkový obdelník je možné využít jako obdelník 10-minutový, tedy na to závěrečné opracování, přípravu před svým samotným startem v rámci dnešního nedělního finálového dílu českého poháru Blizuře, kam si jistě museli probojovat s kvalifikačním kol a elitní desítka byla vždy v dané vypsané kategorii pozvána. Thank you.
Potaz patří výkonu dvojice reprezentující stáj timeout Leontýna a Markéta Vášová. To bylo pořadí čtvrtá dvojice, sedmi člen startovní listiny druhého kola finálového dílu Českého poháru Trizuře pro malou rundu. Markéta Vášová a Leontýna stáj timeout, to byla dvojice, která má v tuto chvíli aktuálně volnou sestavu na hudbu za sebou a také ten sportovní kor v rámci dvoukolového finále Českého poháru Trizuře. Podíváme se na výsledek dvojice předcházející, El Diego a Michaela Habásková nám dokončili volnou sestavu na hudbu za 66,415%. Pořadí pátá dvojice startovní listiny Verdy, Eva Jančaříková, dvojice reprezentující stáj Umlau. Evu uvidíme v sedle 9leté holandského valacha plemene KVPN po otci Vivaldy, matka po otci Dondrhal. Michaelem Verdiho, pan Ladislav Umlau, dvojice reprezentující jeho českou stáj Umlau. Thank you.
ukončila pořadí pátá rovice startovního stejně druhého kola. Verdy a Eva Jančeníková, rovice reprezentující Stáj Umlau. Výsledek dvojice předcházející, to je dvojice Leontína a Markéta Vášová. Tato dvojice nám volnou sestavu dokončila za 69,725%. Pořadí šestou předposlední dvojicí druhého kola. V finále českého poháru ve Zuře v Malé Rudě bude dvojice Bonadí a Hana Vašáriová, dvojice reprezentující drezurní Sáj Pelikán. Hana sedla osmnatou ve svázkou klesnu po otci Brisbane, matka po Veltissimo, klesna v majetku drezurní Sáj Pelikán. Pouze jenom připomínáme, že po 11. hodině by měly proběhnout tři dekorovací ceremoniály. Nejprve uvidíme dekorování kategorie U25, následně velkou rundu a poté rundu malou. Dekorování budou účastni všichni účastníci, které jsme viděli v rámci dvoukolové soutěže, respektive kolo druhého, takže poprosíme, aby okolo 11. hodiny koňmo byli soustředěni na opracovišti všichni účastníci z kategorie U25 velké rundy a malé rundy. And of course, one of the all-time greats, Miss Edith Piaf. So let's have a very nice.
Pokládám říjnový koncert do kongresového centra na krásné francouzské šanzoní. Bonnery a Hana Bašárová, předposlední dvojice startovní vesmí druhého kola. Českou pohádku vyzůře malé rudy. Podíváme se na výsledek předcházející dvojice. Verdy a Eva Jančeříková nám volnou sestavu dokončili za 71,445 1000%. Poslední startující dvojicí bude dvojice Dr. House a Jan Zamec, dvojice reprezentující Art Rotage Stable. Vyník se nám bude prezentovat sedle desetiletel vysválského Valacha Polci de Martino, matka Poveltino, Dr. House, zapsán v majetku Alexandry Cehové. A pouze jenom připomínáme, že poprosíme, aby okolo 11. hodiny na opracovišti jsme měli soustředěny účastníky kategorie U25, velké rundy a malé rundy na slavnostní dekorování. Takže poprosíme, Jan Zamec uzavírá startovní listinu po třetího finálového dílu dnešního nedělního dopoledne. Po hodnocení je na Zamce, pak dojde k přípravě na dekorovací ceremoniály na opracovišti, takže poprosíme, aby okolo 11. hodiny na opracovišti byli soustředění účastníci kategorie U25, velké rundy a malé rundy. Všichni účastníci, kteří nám dvoukolovou soutěž dokončili, a všichni poprosíme koňmo.
Poslední dvojicí, kterou jsme viděli v rámci finále, v rámci druhého kola, dvoukolového finále českého poháru, kde zůře v rámci malé rundy dvojice Dr. House, Jan Zamec, dvojice reprezentující a Drzář Stable. Podíváme se na výsledek předcházející dvojice Bonadiana Vašáriová nám dokončili volnou sestavu za 67,420%. To je předposlední zapsaný výsledek na ten poslední, který se právě teďku ještě za uměleckého hodnocení vypisuje bodíčka, bude muset chvilinku vyčkat. Každopádně avizujeme, že od 11 hodin bychom měli být svědky slavnostní dekorování nejprve kategorie jezdců U25, následně velké rundy a poté malé rundy. Poprosíme tedy, aby všichni účastníci těchto tří již odjetých soutěží byly na opracovišti připraveny k ofotování, vítězové odekování a následně pak v hlavním soutěžním obdelníku uvidíme všechny účastníky, kteří nám dvoukolové. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz House a následně vám pochopitelně představíme i tu elitní skupinu jezdců dle hodnocení.